Dobrý podvečer, vážení přátelé. Jsem rád, že v tomto krásném podvečeru posloucháte Svobodné rádio. A chtěl bych vám říct pár věcí, co se přihodilo od té doby, co jsme spolu tady hovořili naposledy. Když bylo těsně po volbách do Evropského parlamentu, tak jsem hovořil v tomto pořadu o tom, co naskýtávají výsledky těchto voleb. Následně jsme potom hovořili o tom se Zdeňkem Chytrou, to bylo potom průšvihu s AFD, k tomu se ještě vrátím, a říkal jsem si, a tehdy jsem to tady říkal, takovou svoji prognózu, jak by to mohlo vypadat, a že z toho mám docela smíšené pocity. Teď jsem dostal informace, jsou sice neověřené, protože se mi to ještě nepodařilo ověřit, takže to berte jako neověřené informace o tom, že se probleskuje. Za prvé německá strana prohlásila hned po tom jednání, německá strana z AFD, že se v Evropském parlamentu chystají velké věci. V českém mainstreamu jsem si přečetl, že výsledky voleb dávají v Evropském parlamentu většinu těm původním stranám, které tam byly, takže de facto má Ursula von der Leyen své zvolení jisté. Tím pádem by nemohla být ani vyšetřována, protože by měla imunitu, kvůli tomu podvodu s těmi vakcínami proti covidu od Pfizeru, při které byl zapleten její manžel a jednalo se tam o strašné miliony a miliardu. Takže uvidíme, teď jsem dostal informaci, nebo se ke mně dostala informace o tom, že ona to, ta Ursula von der Leyen, zase tak jisté nemá. Protože se ozvali někteří poslanci ze starých, tedy ti, kteří byli zvoleni, po druhé, to znamená, že tam byli v minulém volebním období, že jejich hlas pro Ursulu von der Leyen jako předsedkyni komise byl špatný. Že jí volit nebudou. A takže se tam rozjela jednání, která jsou opravdu ostrá, a uvidíme, jak to všechno dopadne. Oni si dávají na čas. To je jedna věc. Bylo by dobré, kdyby tato žena z předsednictva Evropské komise vypadla. Na druhou stranu, protože právě ti progresivisté, ať už jsou z kterékoliv frakce, kromě vlasteneckých nebo řekněme pronárodních, protiprogresivistických frakcí, tak ti tam většinu nemají. Takže jsem přesvědčen, že i kdyby nebyla zvolena Ursula von der Leyen znova, takže tam zaprvé se domnívám, že tam bude zase ženská, protože to je současný trend, všude spát ženy. A za druhé, ať už by tam bylo jakékoliv jméno, i pokud by to byl mužský představitel Evropské komise nebo předseda, takže by se zase se směřování Evropské unie až tak příliš nezměnilo. Tady se jedná především o bytí a nebytí evropského průmyslu. Protože pokud by Evropská komise, Evropský parlament i nadále tvrdě prosazoval Green Deal a všechny nesmyslnosti klimatické změny a všechny nesmyslnosti kolem toho, podvody kolem toho, tak tady je v podstatě za úkol zničit celou Evropu ekonomicky. Evropa nesmí být ekonomickým, řekněme, tygrem nebo lídrem ekonomiky. Evropská unie a Evropa jako taková, jako kontinent, musí dostat se na úroveň třeba Afriky. Vyplývá to z charty OSN za prvé a za druhé
od představitelů těch progresivistických mocností, které tvrdí, včetně třeba předsedy a Evropské komise, že se musí dělat všechno proto, aby se dostala úroveň Afriky na úroveň ostatních kontinentů, to znamená především na severní polokouli Spojených států, Kanady, Evropské unie. A protože Afrika prožívá druhé obrodné období, to první bylo po druhé válce v řádu 20 let, kdy jeden stát za druhým schodili své koloniální jho, vypovídali smlouvy a osamostatňovali se, tak stejně ty koloniální mocnosti, ať už se jedná o kteroukoliv Anglii, Francii, Velkou Británii, Spojené státy, tak ale ono tam má své drápky zaťaté i Nizozemsko, pořád tam ovlivňovali ekonomiku těch zemí a drželi ji schválně tak nízkou úroveň, aby co nejvíc vydělávali, protože Afrika je nesmírně bohatý kontinent a zároveň tou kolonialistickou a neokolonialistickou politikou, především států severní polokoule, tak je jeden z nejchudších kontinentů. A takže oni chtějí dostat Evropu na úroveň Afriky, no a to znamená jedině snížit úroveň života v Evropské unii natolik, aby se rovnala právě s tou Afrikou. Protože pozvednout úroveň ekonomickou a životní úroveň Afričanů, Afriky jako kontinentu na úroveň Evropy je nemožné. To je, pokud by se na tom hodně pracovalo, tak je to otázka mnoha let. A právě toto má prosazovat Evropská komise. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Já jsem stoprocentně přesvědčen, že ať už se tam znova objeví Ursula von der Leyen nebo někdo jiný, tak že se tady v Evropě toho příliš nezmění, a to nejen po té stránce Green Dealu a klimatických změn a genderové politiky a ničení dětí a lidí, ale nezmění se ani pravděpodobně postoj Evropské unie k tomu konfliktu v Rusku, ke kterému se také snad dostanu. Takže to je volba předsedy Evropské komise, která je v současné době k mému docela velkému překvapení na vážkách. Já jsem byl přesvědčen, že si to ošéfuje Ursula a ty, co ji řídí, že si to ošéfují, jak je vidět, tak se jim to šéfování až tak dobře nedaří. Další věc, kterou jsem tady říkal, a hovořili jsme o tom opět se Zdeňkem Chytreou, to bylo, že před volbami ještě evropskými, podle výsledku preferencí, začala vést jednání Marine Le Pen s Giorgio Meloni, Fratelli d'Italia, o eventuální spolupráci. My jsme věděli, že Giorgia Meloni se osobně přátelí s Ursulou von der Leyen, takže to bylo jedno takový zvednutý varovný prst u této spolupráci té Národní fronty Marine Le Pen s Giorgio Meloni. A druhá věc byla, že v žádném případě za současné legislativy frakce ID nemůže přijít 34 poslanců Giorgi Meloni do frakce ID, pokud by se nezměnila legislativa, protože tam smí podle té stávající být jenom jedna delegace, to znamená jedna strana z jedné země. No a z Itálie tam je Matteo Salvini, který v podstatě jde sestupnou s tendencí, teď získal necelých 8%, takže ten ztrácí asi zásluhou
své působnosti jak v minulé vládě Draghiho, tak v současné vládě Meloni, která se netají tím, že je potřeba pomáhat Ukrajině ve válce, to znamená prodlužovat válku, a zároveň ani se ostře nepostavila proti Macronově výzvě, že by Evropská unie tam měla posílat své vojáky, jak to prohlásil Emmanuel Macron, který si tím zadělal před prezidentskými volbami na pořádný průšvih, protože mu preference klesají. A najednou jsem se dozvěděl, teď se vracím k těm frakcím, že tady může vzniknout to, co jsem předpokládal a to, o čem jsme hovořili se Zdeňkem a několikrát i já, že tam pravděpodobně vznikne nová frakce, která nebude progresivisticky zaměřená, ale řekněme, že bude vůči Evropské unii realističtější, realistická. A vypadá to právě tak, že by se v té nové frakci, ať už se bude jmenovat jakkoliv konzervativní frakce nebo jakkoliv, že by základem této frakce bylo 35 poslanců Národní fronty Marine Le Pen a 34 poslanců Giorgia Meloni a její fratry d'Italia, bratří Itálie. Ty by měli dohromady 69 poslanců, no a protože je potřeba 72, tak budou oslovovat další. Samozřejmě, že už se do této eventuálně nově vznikající frakci hlásí řada stran, které jsou teď v podstatě bezprizorné. Jsou jejich delegáti nebo poslanci, europoslanci, kteří byli zlonění, nepatří do žádné frakce. Ať už se jedná třeba o Hnutí Republika na Slovensku, ať už se jedná o maďarskou stranu, ne nikoli Fidesz, tam se hovořilo o nějaké té jiné, ať se jedná o Poláky, a opět tam nepadlo jméno PiS, ale nějaké jiné. A tyto frakce, teda tyto strany a delegace by mohly vstoupit do té nově vznikající frakce. Ivan David tady před týdnem u mě hovořil v tom, že v současné době, tedy i z 35 poslanci Marine Le Pen, má frakce Identity a demokracie, tedy ID, pouze 58 poslanců. Ale že jednají s 11 s dalšími stranami. Ono totiž těch 11 stran, ale ono je víc, jedná napříč. Nejedná jenom s vedením frakce Identity a demokracie, ale i s ostatními. A není vůbec vyloučeno, že z těchto 11 stran a delegací by se některé delegace dostaly do té nové frakce, která by eventuálně měla být pod stejně takového frakce ID pod velením Marine Le Pen za velkého přispění Giorgi Meloni. Velmi zajímavé bude i kam se obrátí poslanci a jejich 7 z České republiky nejvíc, hnutí ANO, které opustilo tu frakci pro unijní, pro dílovskou, pro migrantskou a teď uvažuje o tom, že by eventuálně vstoupilo právě do nějaké frakce, která nebude mít ve svém programu vystoupení z Evropské unie a z NATO, ale bude kritická vůči Green Dealu a vůči takovým dalším nesmyslům. A nabízí se tudíž otázka, zdali Babiš už nejedná s těmi představiteli této nové frakce, která by mohla vzniknout. Pokud by to takhle dopadlo, a zatím to ještě není na papíře, tak by to znamenalo dvě věci. Že by tato nová frakce, kdyby vůči silou byla opět Marine Le Pen, by se ostře vymezovala proti zájmům Německa. Protože
AFD, která měla našlápnuto k historickému úspěchu v evropských volbách, tak AFD by znamenala v této frakci, teďka mluvím o ID, protože to se jednalo ještě, když zatím tam ještě pořád Marine Le Pen je, by to znamenalo dvě věci. Za prvé posílení vlivu Německa na vchod Evropy, což se nelíbí ani Francii, ani Itálii. A za druhé by to velice poškodilo Marine Le Pen v eventuálních prezidentských volbách, protože by okamžitě ty Macronovci a progresivci v tisku napadli, že podporuje nácky. Ale, jak jsem se dosvěděl, tak ta eventuální, pořád musím říkat eventuální, nová frakce by mohla, a jedna z představiteli AFD, tedy těch asi 16 poslanců AFD, kteří se tam do Evropského parlamentu dostali. A najednou by to nevadilo. Takže nevím, jak se to všechno vyvrbí, ale pro nás to znamená jednu věc. Pokud by odešli poslanci z frakce ID Marine Le Pen, pokud by tam nepřišli další noví poslanci, tak by se z frakce ID stala, řekl bych, pokud by se vůbec nezrušila, tak by se z ní stala naprosto bezvlivová frakce, která by neměla vůbec na nic vliv. Proto to nevidím vůbec dobře, ten vývoj, který v té Evropě vypadá. Tak, to je tato věc. Další věc, která mě docela zaujala, tak jsem si přečetl prohlášení Jindřicha Reichla, vůdce strany PRO, že nemůže považovat za neúspěch při prvním pokusu o vstupu do Evropského parlamentu, když jeho strana získala okolo 2,5%. Takže se budou teď soustředovat na krajské volby. A to je moje další téma. Ono se nám to ani nezdá. Sotva jsme se zpamatovali z jedněch voleb. Máme tady další volby, které mají být 21. a 22. září, pokud se nemýlím, a tedy velice brzy. To je spousta lidí na dovolených. Tak to by měly být do krajských voleb. Lidi si hodně také říkají, stejně jako u Evropského parlamentu, to se nás netýká, to je daleko, to nemá smysl, kašleme na to. Opak je pravdou. Dění v Evropské unii, v Evropském parlamentu, v Evropské komisi naprosto ovlivňuje život v České republice, naprosto ovlivňuje úroveň života v České republice. A jak je to naplánováno loutkovodiči, tak pokud to dopadlo tak, jak dopadlo, tak se nic nezmění a český národ bude chudnout. Je to plánované programové chudnutí českého národa. Když mluvím teď o nás, oni mají chudnout i Němci a všechny ostatní členské státy Evropské unie. A stejně tak důležité jsou krajské volby. Uvědomte si, vážení, jednu věc. V těch krajích se pohybují ohromné peníze. Naše peníze. Moje, vás všech, kteří mě posloucháte, a všech občanů, obyvatel české země. A bude záležet na tom, jak se s těmi penězi bude nakládat. Díky tomu, že v minulosti byly krajské volby v podstatě voličstvem ignorovány podobně jako evropské volby nebo senátní volby, tak byly takto negativně vnímány i krajské volby. A tady je nutno si uvědomit, že přes ty kraje jdou peníze i do jednotlivých obcí. A pokud na kraji bude obsazení takové, jaké je tam dnes, to znamená pod nadvládou ODS a STAN a dalších, tak těm obcím budou ty peníze ukrajovat a ukrajovat,
čímž se bude zhoršovat životní úroveň v těch obcích lidí v ní žijících. A toto si uvědomil zřejmě pan doktor Reichl, a tak jsem si přečetl, že on půjde do krajských voleb s největší pravděpodobností v nějaké větší koalici. Ona totiž ta větší koalice, řekl bych pronárodně zaměřených stran, je životně důležitá. Jestliže podvod Rychetského uspůsobil možnost vlády této zrádcovské vlády pětikolky, která tady udělala za tak málou, za krátkou dobu tak velikou sekeru ve státním rozpočtu, že se to nedá srovnat ani s druhým obdobím vlády Andreje Babiše, když do toho přišel covid a začaly se vyhazovat peníze, právě proto ten covid přišel, aby se vyhazovaly peníze a vydělávaly různé firmy. Ani ten Babiš tak rychle nezatěl přes covid do státního rozpočtu sekeru jako tahle vláda. A jestli tato vláda, tedy pětikolky, bude mít většinu hejtmanů krajských, většinu v zastupitelstvech, tak to bude zase jenom další hřebíček do rakve prosperity České republiky. Takže je potřeba jít k volbám a je potřeba nevolit strany vládní pětikoalice. A proto, aby uspěly ty pronárodní strany, tak jim nezbyde nic jiného, nežli se spojit do něčeho podobného, co udělali v roce 2021 ve sněmovních volbách na základě protiústavního rozhodnutí tehdejšího předsedy Ústavního soudu Rychetského, co udělali ty strany pětikolky. Otázka je, zdali se budou spojovat strany, aby, jak říkal prezident Klaus, z toho nevznikl kočko-pes. Protože jenom těžko si dokážu představit, pokud ty strany nebudou ukoryta, jako byly ukoryta ty strany pětikolky, takže by i přes ohromné názorové rozdíly tahli za jeden provaz tak jako pětikolka, která má jeden jediný cíl, všichni, kteří jsou v ní a jsou u moci, udržet si ty svý koryta co nejdéle. Každý měsíc je dobrý. A teď bychom na 4 roky jim to zase vrátili. Na druhou stranu, pokud by se udělali koalice, které by spolu dosáhli úspěchu, řekněme, ale okamžitě po volbách by se zase převýšily partikulární zájmy nad zájmy veřejnosti, převýšily by osobní zájmy, prachy a koryta nad službou občanům, tak by ta koalice byla v podstatě kontraproduktivní. Já si třeba dokážu představit, protože to také problesklo, že Jindřich Reichl jednal o eventuální koalici s SPD, tak si dovedu představit, že by tyto dvě strany mohly se snažit ten krajský rozpočet a krajské rozpočty jak nějakýmkoliv způsobem sanovat a udržet. Na druhou stranu jsou tam zásadní rozdíly, co se týče setrvání České republice v NATO a v Evropské unii. Pokud by se tento problém, tedy vystoupení z Evropské unie a vystoupení z NATO, odsunul, tak by ta koalice fungovat mohla. Avšem mám informace přímo od předsedů obou stran, SPD, a teď se mluvím o Trikoloře, paní Majerové, která tady měla být ve středu, ale protože právě ve čtvrtek se koná velké grémium té koalice SPD Trikolora právě o sestavování kandidátek do podzimních voleb nebo pozdněletních krajských voleb, tak se mi omluvila a domluvili jsme se na termínu o týden později, to znamená od čtvrtka za týden. Doufám, že na potřetí to vyjde, už dvakrát se mi omluvila, že nemůže.
Tak a teď se vrátím k tomu původnímu. Vím o tom, že je podepsána koaliční dohoda SPD a Trikolory do voleb na rok 2024. To znamenalo nejenom koaliční kandidátka do eurovoleb, která byla pro tuto koalici debaklem, ale byla tato smlouva podepsána i pro senátní volby, tedy do třetiny senátu, který se vždycky se volí každý dva roky do třetiny senátu a do krajských voleb. Pokud mám dobré informace, zatím to nikde ještě zveřejněno nebylo, ale nedostal jsem upozornění, že to je tajná informace, tak SPD by mělo jako volební lídry dávat své hodně známé osobnosti, to znamená většinou poslance, kteří byli zvoleni do sněmovny za ten který kraj. Jak bude ta kandidátka vypadat, tak nevím, ale faktem je, že tam budou i kandidáti Trikolory. Jména vůbec člověk nezná, že jo. Otázka je, zdali je pravda, že pan Reichl bude jednat s SPD o eventuální koalici, a protože by tam mělo být víc stran, tak jsem zvědav, zdali v té opravdu šibeničně krátké době do těch voleb krajských se podaří udělat nějakou širokou větší koalici SPD, Trikoloře a eventuálně Pro a dalších, která by svými jmény, ale znova opakuju, musí to být jména známá v tom kraji, kde budou kandidovat, aby si napravilo SPD a Trikolora reputaci. Pokud by si nenapravilo tu reputaci, tak by to bylo za rok poměrně zlé. Takže tohle to jsou fakta, která teď se právě probírají. No a já už se těším, až si o těch zákulisních jednáních, až to bude odtajněno, popovídám, jak s Tomiem Okamurou, tak s paní Zuzanou Majerovou, tak i Jindřichem Reichlem, a pokud se dozvím, že by tam bylo jednáno s dalšími stranami, tak samozřejmě i s předsedy těchto dalších stran bych se rád potom popovídal. Ale říkám, zatím o tom oficiálně nemám potvrzeno nic. To jsou všechno jenom takové útržky nazbírané z informací, které se mi dostávají z různých stran a od různých lidí, různě vysoko postavených. Tak to by bylo k tomu, co nás čeká. Dále. Dostal se mi do ruky materiál z té zločinecké organizace, která se nazývá Světovou zdravotnickou organizací WHO. A v tom materiálu se uvádí, že je nutno, aby všechny členské státy, a jsou tam skoro všechny, aby členské státy bez možnosti odmítnutí na maximum snížily, poslouchejte dobře, zemědělství a výrobu potravin, protože prý je většina severní polokoule, já to řeknu česky, přežraná. Hlavním důvodem, proč to WHO bude chtít, ale omezit v těch zemích, všech zemích, které tam jsou, tu živočišnou, vůbec tu potravinářskou výrobu, protože je přelidněná planeta a musí se prý ozdravět planeta. Já když jsem to četl, tak jsem si říkal, sakra, to jsem četl před 10 lety, když jsem z těch amerických webů tehdy se mi podařilo stáhnout takový ten plán vývoje, někdy se tomu říká Agenda 2030, NVO na následujících 30 let. A tam bylo také snížení počtu obyvatel.
tam to bylo dokonce na 1 miliardu a nechali se slyšet někteří představitelé těch bankéřských domů, které to všechno řídí podle mě, že by stačilo 0,5 miliardy lidí na to, od roku na to, aby uživili tu šlechtu, ty vyvolené, a tím by se zaprvé nevyčerpávali zdroje země na výrobu potravin, nevyčerpávali by se nerostné zdroje, takže by vydrželi déle. No a těch 0,5 miliardy, maximálně miliarda lidí, kteří by opravdu žili jako otroci, takže by spotřebovávala mnohem méně těch surovin, které poskytuje země koule. Takže když jsem si přečetl tohleto od WHO, tak už se vůbec nedivím té snaze podepsat tu pandemickou smlouvu, kde by ty státy byly povinny se podřizovat vedení WHO, které činí pár lidí, na vyhlašování opatření vůči jakýmkoliv epidemiím, pandemiím, i kdyby byly vymyšlené. Tam se totiž uvádělo v té pandemické smlouvě, že rozhodující slovo bude mít předseda WHO, který nemusí na vyhlášení pandemie mít k ruce statistická čísla o tom, kolik těch nakažených je a kolik není. Takže a k tomu si spočtěte to, co WHO udělalo teď na to snižování výroby potravin celosvětově s tím vyhlašováním pandemií, a vidíme tady jasně, čí součástí je celé slavné světové zdravotnické zřízení nebo organizace WHO. Je to jenom, řekl bych, prováděcí orgán vůle nového světového řádu na odlidnění planety. Tohle to nás, vážení, čeká. A nejenom to. Čekají nás právě, ale teďka ještě řeknu jednu věc. Měl jsem mnohdy maily a SMSky o tom, že sice říkáme fakta, ale ta fakta jsou tak depresivní, že bychom taky měli říct něco pozitivního. Pozitivní události, pozitivní věci říkám hrozně rád. Samozřejmě, protože pokud se dozvím pozitivní věc, tak se s ní rozdělím s vámi, protože toho pozitivního tady máme málo. Ale ono nic pozitivního se zatím nevyrobilo. Trochu pozitivní může být, že by Uršula nemusela být zvolena. Na druhou stranu si to budou volit zase titíž lidé s malými obměnami, kteří, protože většina z těch poslanců obhájila mandáty. A no, většina ne, ale velká část. Takže by se vyměnila jména, ale ten vlak by jel furt stejně po stejné koleji. A navíc nás tady čeká opravdu, já z toho mám strach, abych se vám přiznal. Protože čím dál tím víc vojenských činitelů v různých státech tvrdí, že sebevětší materiální pomoc Ukrajině k porážce Ruské federace nepovede. Je nutno, aby tam měl kdo ty zbraňové systémy, které se tam hrnou za ohromné peníze z celý polokoule, tak aby s nima měl kdo zacházet. A to znamená, že se tam budou muset pravděpodobně posílat vojáci i z členských států NATO, ale aby to nebylo tak do očí bijící, tak by ti vojáci tam chodili jako dobrovolníci. Aby se nedalo Rusku příčina zahájit proti těm státům, kteří tam vyšlou ty své dobrovolníky v uvozovkách, aby jim nevyhlásili válku a nepustili se do nich. Ten Rus by musel být pitomý, kdyby to neviděl.
Rusové opravdu hloupí nejsou. Lidi, kteří to tvrdí, tak jsou hloupí sami. Takže je to velmi, velmi nebezpečné. Navíc, teď se stalo, já jsem třeba včera viděl video, které na sítě umístil některý člověk z Oděsy. Je tam teplo, oděská pláž byla plná lidí, kteří se tam v klidu koupali, užívali si sluníčka, užívali si krásný dní. Jakoby se nechumelilo, jakoby ani Ukrajina neválčila. Na druhou stranu jsem viděl záběry na sevastopolské pláži, nad kterou vybuchl dron, raketa, já nevím, pravděpodobně to byl ten útočný dron bezpilotní, který obsahoval kazetovou munici. Bylo tam strašně moc zraněných, umírali tam děti, umírali tam lidi, kteří se šli vykoupat do moře. Vůbec to nebyl vojenský cíl. Bylo to civilní obyvatelstvo. A Rusové samozřejmě reagovali. Já se ovšem domnívám, že jakákoliv odpověď z ruské strany by automaticky znamenala vznik velkého konfliktu, který by skončil jadernou válkou. Jakmile dojde do otevřeného konfliktu mezi Ruskou federací a státy NATO, tak to znamená jednoznačně vznik jaderného konfliktu. A tak si říkám, proč? Mimochodem tam lítlo 5 těch dronů, 4 byly zlikvidovány a ten třetí, ten pátý byl nějakým pronikl, unikl a vybuchl právě nad tou pláží a pokropil těmi kuličkami z těch kazet nevinné civilní oběti. Pokud by platilo to, co tam říkali ruský představitelé, tak by to měla následovat odveta. Já si neumím představit, jaká odveta. Protože tady se vůbec nejedná, a říkáme to tady opakovaně, o konflikt mezi Ukrajinou a Ruskou federací, tady se jedná o válku anglosasů, západu s Ruskem prostřednictvím Ukrajinců. Ukrajinský národ je národ nešťastný. Na jednu stranu je mi líto civilních obětí, na druhou stranu, vy, kdo sledujete fotbal a sport, já ne, ale dostal jsem od někoho z našich posluchačů video se zápasu Ukrajina-Rumunsko, kde valná většina ukrajinských fanoušků oblečených v ukrajinských barvách bezostyšně na německém stadioně hajlovalo. Já to viděl na vlastní oči. A ptám se, jak je možné, že nezasáhla německá policie? Jak je možné, že nezasáhla UEFA? Když jakékoliv hajlování je klor v Německu trestné, nedělo se vůbec nic. Vůbec nic. Na druhou stranu to prdlé UEFA, vedení Evropského fotbalové asociace, chce asi 380 nebo 400 tisíc koruny přepočtu z euro. Představte si, pokutovat portugalské hráče, portugalský tým a portugalský svaz za to, že tam hrál celý zápas 16-letý fotbalista, mimochodem ohromný talent prý. Jenomže v Německu platí zákon, že nezletilý do 18 let nesmí pracovat déle než do 22 hodin. Ani na brigádě nesmí. A jelikož se ten zápas hrál večer a jelikož UEFA ví, že po zápase se jdou ty hráči ještě vysprchovat,
najíst a já nevím, co ještě. Takže zákonitě ten 16-letý portugalský talent musel pracovat de facto, protože to je profesionál, po 22. hodině a za to Portugalcům hrozí ta pokuta. Ale že tam v zápase s Rumunskem Ukrajinci hajlovali, tak jsem se nikde nedočetl, že by dostal ukrajinský svaz nějakou pokutu za zakázané projevy nacismu. Jestli jste se to někdo z vás dověděl, dejte mi vědět. Ale já jsem to nikde nezaregistroval, nikde jsem to nečetl. Ticho po pěšině. Za to jsem četl, že už před zápasem Ukrajiny se Slovenskem, které Ukrajina vyhrála 2-1, tak varovala ukrajinská strana, jejich fotbalový svaz, slovenský svaz, aby si nedovolili používat slovenskou vlajku, která by neměla viditelný ten dvojramený kříž s těmi tatranskými vrcholy. Protože by to prý připomínalo ruskou trikolóru. Zároveň varoval ten svaz, aby se tam neozývaly žádné protiukrajinské hesla, nebo žádná protiukrajinská hesla, ani žádné jiné projevy, které by měly souvislost s probíhajícím konfliktem. Tak toto bylo oficiálně sděleno ukrajinským fotbalovým svazem slovenskému. Ale že tam ukrajinští kluci, mladí kluci, to byli mladí kluci, hajlovali, provolávali proukrajinská hesla, namísto toho, aby svou milovanou vlast šli bránit proti ruským agresorům, to přešlo naprosto bez odezvy. A tady vidíme ten dvojí metr, vážení. Je to něco příšerného, jak se už ta vládnoucí věrchuška v Evropě a ve světě, mám na mysli ten nový světový řád, protože ten už ovládá moc a moc zemí, za chvilku se k tomu dostanu, tak aby si aspoň hrál na pocit nějaké demokracie a spravedlnosti. Bezostyšně na to kašlou. Kdo ovládá, nebo které státy ovládá nový světový řád? Podívejte se na Kanadu a na jejich ministerského předsedu Pierre, nebo on se nemenuje Pierre Trudeau, jeho otec se jmenoval Pierre Trudeau a nebyl špatný. Tenhle ten je zaprodanec. Pamatujete se před časem ten protest kanadských kamionáků proti příkořím, co udělala ta vláda kanadská pod vlivem NVO? Zablokovala jim účty a banky i přes zablokované účty vyžadovaly splácení leasingu na ty kamiony. A 90% kamionáků ve spojených, teda v Kanadě bylo zlikvidováno. Ale aby se tam nezastavil život, tak pozvali nově vzniknuvší kamionáky ze Spojených států, kterým dali takové výhody, které ty kanadští nikdy neměli, s tím, že ti kanadští kamionáci, kteří si dovolili protestovat, takže se můžou jít na pást. Něco podobného je i v Austrálii. Zase, co se týče těch po-covidových opatření. Tam lidi, kteří nejsou očkovaní, tak jsou v podstatě, jim nezbývá nic jiného, než aby se odstěhovali někam na buš, do buše a živili se lovem krokodýlů, nebo já nevím, kokanů, protože ti lidé, kteří se nenechali očkovat, tak jim byly zablokovány účty, byly vyhazovány z práce, v podstatě jim bylo znemožňováno chodit nakupovat. A další věc, podívejte se, jak to vypadá na Novém Zélandě. Jinak Nový Zéland je vytipovaná země, kam se vůbec nesmí ty neziskovky dovážet ty migranty, jako do Evropy a do Ameriky. A v podstatě i Austrálie se tomu taky brání. Protože Nový Zéland je v podstatě dost stranou od všeho politického dění
A tak si je představitelé nového světového řádu, například Bill Gates, tam má nakoupený velké pozemky, velké nemovitosti a údajně si tam staví tak perfektní protiatomový kryt, kde by tam přežili 3 generace. Takže Nový Zéland je vytipovanou zemí právě pro ty představitele, kdyby vypukla jaderná válka. Takže to je další takové svinstvo, které se teď ve světě v současné době děje. A ještě jsem tam měl jednu věc a na tu jsem teď zapomněl. Takže já si vzpomenu možná během času. Takže vážení přátelé, jestli máte nějaké, já se podívám, jestli jsou tady nějaké, je tady jeden dotaz zatím, nebo jedna SMS-ka, tak si přečtu. Dobrý večer, pane Kapale, můžete nám všem, co chodíme k volbám, sdělit, kdo a kde se vyhodnocují volby, kdo to dělá? Nemá to pod palcem Ministerstvo vnitra České republiky Rakušan? Co je to platné, že propagujete volby, když výsledky mohou být upraveny? Ať se ptám kohokoliv, nikdo neví, jaká firma to provádí. Víte to? Kdo to tedy dělá? Děkuji za odpověď, Pavel z Prahy. Pane Pavle, jsou informace, které jsou utajeny. A nedovím se je ani já. To, že se děli podvody, tak o tom určité informace mám. A neděli se ty podvody, prosím pěkně, se neděli ty podvody s volbami na volebních okrscích. Tam je to příliš kontrolovatelné. Tam je to příliš na očích. Dá se to dohledat. Ale tam, mám na mysli ústřední volební komisi, kde se to dává do těch počítačů a odkud vzejdou celkové počty, tak tam už se o tom, jestli někde byly hlasy přehozeny, vybrány, vymazány a tak dále, to už se nedozvíte. A nedozvíte se to z jednoho prostého důvodu, protože to nikdo, nikomu to nechtějí říct. Já jsem se už o tom bavil s člověkem, nemám právo to říkat, ale jsem s ním domluvený, až bude mít nějaké informace pohromadě, že si uděláme pořad, kde se snažili různí statističtí odborníci proniknout tou zdí, aby se dostali k těm údajům, které, a poslouchejte dobře, přicházejí z krajů do ústřední volební komise. To znamená, ještě než to začne zpracovávat ten počítačový systém. Ten počítač, vím, která firma to dělá, je to ta firma, ten ježišmarja, Damián, má sídlo někde na Bahamských ostrovech, je to nevyhledatelná firma a ta tam má ten program, který to spočítá. A když si vezmete, já nevím, jaké volby to byly, že dopadly plus minus úplně stejně na 10%, tak je jasný, že to bylo vinou toho programu. Tak a teď té první části, proč vyzývám, abych jsme chodili k volbám. Protože nám nic jiného nezbývá. Za všech věků, všude na světě, bylo vždycky těch utlačovaných lidí mnohem a mnohem víc, než těch pár utlačovatelů. Takhle byl nastaven svět. A těm utlačovaným nezbývalo nic jiného, když se zavedly volby, nežli dát svůj hlas právě v těch volbách. Proto bylo teď nedávno schváleno v tom ve sněmovně korespondenční hlasování. Je to napadené u ústavního soudu. Já jsem přesvědčen, že ústavní soud to potvrdí, posvětí, protože ústavní soud dělá přesně to, co potřebuje pětikolka. Takže to vypadá, že volby do krajů budou sice ještě zmanipulované, protože byly každé volby zmanipulované, ale nebudou zmanipulované tolik. Jestli se neuspěje u ústavního soudu,
pak už v roce 25 opravdu nebude mít smysl k volbám chodit. Protože ať by tam lidi dávali hlas vlasteneckým pronárodním stranám jak vzteklí, stejně by si to otočili korespondenčními hlasy. Protože tato sněmovna si prohlasovala, že volit může každý, kdo vydá čestné prohlášení, že měl do třetího nebo čtvrtého kolena českého předka. A jak víme z posledních prezidentských voleb ve Spojených státech, kde se korespondenčně hlasovalo, tak tam byly hlasy lidí, kteří zemřeli za americké občanské války. Takže se klidně může teďka stát, že bude volit moje babička, která umřela v roce 64. Ale její rodné číslo existuje v těch análech, adresa existuje, to všechno se dá najít. Nikdo nekontroluje, jestli ty lidi jsou živí, nebo jestli jim je 200 let. Pokud neuspěje korespondenční hlasování u ústavního soudu, pak se domnívám, že už opravdu nebude mít smysl k volbám chodit. Všechno jsme si to prohráli my sami, voliči a lidé v České republice, volbami do sněmovny v roce 21. Ono je velice jednoduché říkat, to zavinil Rychetský tím svým o těch koalicích. To je jenom část pravdy. Ano, on to umožnil. Ale ta velká část pravdy, tak ta je na voličích. Kdyby si toto všechno uvědomili, a my jsme to tady říkali, a nejenom mi říkalo se to i veřejně na dalších sítích a na shromážděních, kdyby ti voliči nevyhodili nesmyslně přes milion hlasů pro strany, které neměly šanci se tam dostat, tak tahle vláda nebyla. Jenomže se stalo. A tahle ta vláda, tihleti zloduši, bezskrupulózní, udělají vše, aby se tam udrželi i přes příští volby. Ono to je totiž sladký život, třeba pro paní Pekarovou nebo pana Fialu, nic nedělat za takový peníze. Proč by oni neudělali opatření rádoby demokratické, tak, aby tam vydrželi. Takže firma, která dělá, to je ten Damian, nevystopovatelná, a nikdo se nedostane do toho, aby zjistil a porovnal, a jsou takové snahy tady byly, a jsou, příchozí počty lidí ze všech okrsků do ústřední volební komise a následný výsledek porovnat s těmi, co přišli, jestli to opravdu odpovídá nebo ne. Existuje tady zákon 106 o svobodném přístupu k informacím, ale ani na základě tohoto zákona ti lidé, kteří o to usilovali, a říkám, byli to odborníci, se tam k těmto údajům nedostali. Je tam zeď, protože kdyby se tam dostali, tak by mohli zjistit, že se manipulovalo i v těchto volbách, konkrétně ve volbách do Evropského parlamentu. A já jsem na závěr té hodiny první domnívám, že poslední volby, které nebudou totálně zmanipulované, ale totálně, budou právě do těch krajů. A jestliže začne platit ten zákon o korespondenční volbě, který byl mimo jiné zrušen asi v 7 státech Evropy, protože se tam dělali podvody, pamatujeme na případ Rakouska a prezidentských voleb, tak pak už opravdu by nemělo smysl chodit k volbám, protože výsledek by byl daný předem. Tak vážení, můžete psát SMSky na druhou část našeho dnešního pořadu a volat ve 8:45 také na 731 720 756. Budu se těšit na vaše připomínky a na eventuální zavolání. Máme po přestávce. Já jsem znova tady.
Ještě jednou přeji všem, co nás poslouchají, příjemný, krásný, dobrý podvečer. A hned z začátku musím říct pro všechny hnidopichy, kteří mě opravují za každý nesmysl, že na tu sevastopolskou pláž nezaútočil dron, ale byla to raketa, která měla být řízená těmi americkými operátory, a dneska na iDNESu bylo uvedeno, že se Pentagon ohradil, že by to řídil, že si cíle vybírá a řídí to všechno Ukrajina sama. Ale my víme, že neustále tam lítají ty naváděcí letadla, jak Velké Británie, tak Spojených států, nad mezinárodními vodami Černého moře, těsné blízkosti u výsostných vod Ruské federace, a právě oni mohou navádět tyto rakety. Měla by to být ta raketa ATCM, jestli se to tam dobře přečetl. Takže pro ty hnidopichy, který mě hned opravují, nebyl to dron, byla to tahleta raketa. A ještě jsem chtěl říct jednu věc, kterou jsem zapomněl, jsem si na to vzpomněl. Sněmovna schválila novelu zákona o dítěti, kde bude trestné a nepřípustné trestání dětí. Takže trestání dětí může, já neříkám, že bude, samozřejmě rodič dá děcku pár facek, děcko si bude stěžovat, rodiče budou stíháni. Ale já se obávám i to, protože se tam vedla debata o tom, co když budou děti chtít drahé telefony a rodiče jim to nekoupí, protože buď na to nemají, nebo to považují za nesmyslné, a děti to označí jako týrání, tak to je otázka, jak to bude dopadat. Zkrátka, dělá se všechno proto, aby lidi neměli děti. A proto musíme být vděční každému, kdo si v současné době to rozhodne dítě mít. Takže to bylo jenom na začátek. A ještě jednu velmi, velmi důležitou informaci. Vážení posluchači, změna je život. Nedávno jsem si přečetl, že po nějaké době se skončí na televizi Nova vysílání Snídaně s Novou. I tento pořad je tady už strašně dlouho, takže dnešní pořad nad dopisy posluchačů s interakcí je posledním. Tento pořad už Svobodný rádio nebude vysílat, já ho nebudu dělat, a bude tak možnost udělat pořad s jiným moderátorem, aby tady bylo taky víc lidí. Takže tento pořad nad dopisy posluchačů je v podstatě derniérou. Tak to byla ta důležitá informace, kterou jsem vám ještě chtěl říct. A jdeme na vaše další dotazy. Pane Kapal, rád vám naslouchám, ale nemáte obavy, že nějaký Foltim neodstaví vás a vaše spolubojovníky? Děkuji, Vašek. Víte, tomu se vůbec nikdo nedokáže bránit. Může se stát cokoliv. V tomhle státě, neprávním, nedemokratickém státě, se může stát cokoliv. Takže oni by si nejradši přáli mě úplně, a nejenom mě, ale celé Svobodné rádio a všechny, kteří nesouhlasí s tímto vedením státu a systémem a způsobem vedení státu, který je protinárodní, protilidový, tak aby je umlčeli. Začalo to tím, že se začaly zavírat weby, že jo, pak se stíhají lidé. Mimochodem bylo podáno, to už jsem říkal a říkám to ještě jednou, právě protože už nebudu se k tomu vyjadřovat, protože ten pořad už nebude. Podali jsme spolu s Josefem Skálou odvolání pro naše odsouzení k ústavnímu soudu a jsem zvědavý, jak se ústavní soud vyjádří. Já nejsem zvědavý, jak rozhodne. To je předem jasné. My jsme vinni, ale jak to odůvodní.
protože ta stížnost byla z obou stran na neústavnost jednání soudu. Podle české ústavy stále platící, i když si tato vládní pětikolka dělá z ústavy trhací kalendář a hadr na podlahu, tak je uvedeno, pořád to tam je, že každý souzený má právo na rovný proces. To znamená dát možnost těm obviněným uvést svědky a doklady svědčící v jejich prospěch. U žádného soudu, kde jsme byli, to znamená u první instance i odvolacího soudu, jsme tuto možnost nedostali, i když jsme ji požadovali. Dokonce Josef Skála nabízel, budeme se bavit s Josefem Skálou ve čtvrtek, takže se k tomu určitě dostaneme, nabízel Josef Skála doslovný přepis v češtině deníku Josefa Goebbelse, kde o té nešťastné události psal. Nebylo to dovoleno. Já jsem žádal, aby tam byla uvedena ta písemná publikace profesora Hájka, to byl patolog, který měl jiné závěry, o kterých jsme hovořili. Nebylo mi to umožněno. Dále jsme žádali o svědky, nebylo to umožněno. Nebyl nám umožněn jeden jediný důkaz o tom, že jsme neříkali to, co jsme tam dočetli se a dozvěděli se. To za prvé a za druhé, ani v jednom případě, ani jeden z nás tří odsouzených neřekl jedno jediné slovo o tom, že by nebyla spáchána na polských zajatcích genocida. Ani slovo. A dokonce nás obvinili úplně nesmyslně někteří, že jsme popírali holokaust. O tom jsme vůbec nemluvili totiž. Ani o Osvětimi a ani o dalších věcech, co si potom ty novináři vymysleli. Ale ani v jediném slově jsme nepodpořili jakékoliv páchání genocidy, ani jsme jediným slovem nespochybnili to, že genocida byla spáchána. Bylo to předem připravené, byli jsme předem odsouzení. Takže já jsem moc zvědav na usnesení ústavního soudu, kterým nám naši žádost a odvolání zamítne. Tak, jdeme dál. Dobrý den, je to Dominion, ne Pepa. Ano, Pepo, máte pravdu, není to Damian, je to Dominion. Víte, těch informací je tolik, že si to člověk přesně nemůže úplně všechno pamatovat. Je to Dominion, máte pravdu, pane Pepo, jste geniální. Ale ne, nic ve zlém, máte pravdu. A já jsem to splet a právě proto tenhle pořad končí, abych tyhle ty omily už nedělal. Tak další dotazy tady nejsou, telefony tady nejsou, takže nevím, já jsem to, co jsem chtěl říct, jsem vyčerpal, takže vážení přátelé, já se s vámi rozloučím a budu vám moc přát, aby se vám pořady Svobodného rádia líbily a věřím, že se nám nebo mně aspoň podaří sehnat nějaké další dobré hosty. Tak já se ještě podívám, než toto zdali nepřišel něco do mailu, co bych měl vyřídit. Zatím tady nic. Jo, tady jenom, že to nevím, tady jenom o korespondenčním hlasování, o tom jsem mluvil. Jo, tady máme telefonát od Pepy ze severu, tak si ho poslechneme. Dobrý večer, Pepo. Dobrý podvečer, vážený pane Kapale. Tak musím si zavolat do posledního na dopisy posluchačů. Právě. Volal jsem i do jedných prvních a je mi to líto. Mě tenhle pořad nesmírně bavil. Byla to i takový pořad, kde se člověk mohl aspoň chvilku vybrečet z toho, co se kolem děje. A
Věřím, že prostě přijdou i třeba takový, budete, pane kapale, dělat nějaký třeba pořady na nějaký třeba výročí, že byste aspoň udělali vždycky jednou i třeba před těma Vánocema nebo nějaký. Já nevím, Pepo. Já dělám teďka dělám Slovany, to je dá hodně práce. Ten seriál o Slovanech každou neděli se to dává. Takže já neříkám, že by se nemohl udělat někdy nějaký pořad k nějakému výročí významnému nebo k nějaké události, to jako není vyloučeno, ale klasický pořad na dopisy posluchačů dělat nebudu. Končí. Tak říkám, mě, tak... to, mě to... Je mi to líto, protože já ho měl opravdu velmi rád, tenhle ten pořad. Změna, doba, ale jak říkáte, změna je život. A i ta doba nám to neumožňuje, tak musíme jít s tou dobou, jak se říká. A dělat ty kroky, které uznáme za vhodný. A věřím, že to máte dobře promyšlený. No, to víte, že jo, protože já jsem o tom už uvažoval další dobu. Ale víte, ono v tomhletom pořadě, když mluvíte v podstatě hodinu, tak se stává, že se něco poplete. Příklad tady s tím, že jsem říkal Damián, a ono to nebylo jo, Damián, ale nějaký nějak. Myslíte? Ne, přeřek, já se spletu zkrátka, jo. Jo, jo. A popletu to, a to se může stát. No a ono to je opravdu nepříjemné, když se člověk plete, tak jsem si říkal, proč já bych to měl dělat, když potom kecám nesmysly, že jo? No ne, tak je to pro mě to je pořád přeřek, protože já, když vás poslouchám, tak já osobně si vždycky tam místo toho přeřeku vždycky vím, co tím myslíte, vím, o čem se bavíte a dojde mi to tam, jakoby, jo, že to byl přeřek. Jo, ale jsou lidé, kteří prostě se soustředí jenom na tyhle přeřeky a hned prostě to, no, musí být důležitý a opravovat, jo. Takže to mě mrzí taky, že takhle ten český národ furt někoho, na někoho si ukazuje prstem, ale aby si lidé zametli před svým Prahem, to prostě nikdo neumí tady u nás. Málo kdo to umí, no, máte pravdu. Málo kdo, takže je mi líto, no, českýho národa i s tou teď korespondenční volbou. Je to odsouhlasené, protože no. A to se zase strhla taková, oni už byli domluvení, oni tam dělali určitě, poslanci předtím ty obstrukce, se samozřejmě nemohou vydržet. Jo, to ta pětikolka ví. A teďka zase se strhla smršť proti Tomio Okamurovi, že když se hlasovalo závěrečné hlasování o korespondenční volbě, kdy už bylo naprosto jasné, že to dostane všechny hlasy, které tam přítomní poslanci z té pětikolky jsou, takže tam Okamura nebyl, jo, že se proti tomu vymezovala to a pak, když bylo to hlasování, že tam nebyl a nehlasoval proti, no a Tomio psal, protože už to zaprvé nemělo smysl, ale to nebyl ten důvod, jinak tam by byl, ale protože musel v ten termín být nutně u lékaře. A oni ho sepsuli jako psa. No na to čekají, na nějaký takovýhle základní, nebo ne, základní, ale nějaký chybičky. Prostě, a to nebyla chybička, ale on dostal. Nebyla i zdravotní stav, ano, přesně, i zdravotní stav a cokoliv. A oni to hned zneužijou. No jo, právě, prostě právě. Je to fakt smutný, co tady se u nás děje. A hold, prostě nám nezbývá nic jiného, než bojovat. No, nezdávat se. Zdávat se nemá smysl, ale no. Na druhou stranu, víte, ono se taky říká... Je to furt takový, pane kapale, ale... My tady bojujeme. Že to je agresivnější, že ty lidé jsou agresivní. Jsou agresivní vůči sobě. To se stalo i na Slovensku a tak. Ty lidé už opravdu jsou tak... Oni je chránějí, jak se vždycky říkalo, že oni svýho vlastně pánička chránějí a ještě mu tleskají, ještě tomu vlastně tomu otroctví sami tleskají. Ano, přesně tak. Přesně tak.
Tak jo, Pepo, mějte se zatím a díky. Pane Kapale, držím palečky celým týmu Svobodného rádia a doufám, že aspoň nějaký ten sraz by mohl vít. No, uvidíme, nějakej, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Komorní. No. Mějte se moc Mějte se hezky, naschledanou. Zdravím posluchače i Svobodného rádia. Ano, díky, naschle. Tak to byl náš věrný posluchač Pepa, přišli zase nějaké SMSky. Tak já ještě vemu. Dobrý večer, tak tady poslední dotaz. Kdy bude se Svobodného rádia a pak jak se budeme povídat o příštích ročnících, který doufám, že ani setkání se neruší. Díky moc za všechno a s pozdravím Jiří Oborný, SPD Třebíč. Cťák. To vemu postupně. Kdy bude se Svobodného rádia, nevím. Budeme potom teprve se dohadovat, ale mám takový dojem, že to nemá smysl o prázdninách. My jsme teďka opravdu nemohli a tak, že by to eventuálně mohlo být, ale záleží na tom, jak budou ty, že by to mohlo být začátkem září. Ale to nevím. No a o příštích ročnících povídat nevím čeho příští ročníci, protože Svobodné rádio jede dál, takže se setkání snad nebude rušit. Díky moc za všechno a s pozdravem Jiří Oborný, SPD Třebíč. Pane Oborný, opravdu pravděpodobně já nevím, kdy to bude, ale už jsme se bavili se Soňou o tom, že by se to mělo udělat a že by se to mohlo udělat po prázdninách, protože, nebo jestli ještě během prázdnin, nevím. Musíme zajet nejdřív do těch kamenných žehrovic, do té hospody, kdy budou mít volno a pak to vyjednat na tom obecním úřadě a určitě se to včas dovíte, ale kdy přesně, to nemůžu říct. Tak. Tady, asi jsem to zřejmě přeslechla, ale nechápu, proč končíte, mám to ráda, mrzí mě to. Podpis není. Já jsem to vysvětloval, jestli paní Martina. Tak všechno jednou končí. A já si myslím, že bude možná lepší, jak už se to stalo už několikrát, že naši hosti neměli jindy čas než v pondělí v tomto pravidelném pořadu. No tak se zrušil ten pořad a byl host, protože se domnívám, že pořady s těmi hosty jsou mnohem důležitější než ty moje. No a tak jsem se rozhodl a už říkám, uvažoval jsem o tom už hodně dlouho a zkrátka a dobře, je to tak. Tak tady poslední. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes 17 hodin měl pan Okamura rozhovor v Radiožurnálu, kde nedokázal dost přesvědčivě argumentovat, proč nechce korespondenční hlasování. Třeba tou možnosti zkreslení, jak jste zmínil, s potvrzením o předcích. Mluvil o naší ústavě. Díky za vše, Ema. To já se divím, že to neargumentoval právě tímhletím, že stačí čestné prohlášení, když to bylo i v tisku a to. A nevím. Nevím, ale můžeme se ho na to zeptat, až potom tady někdy zase bude. Protože tohle to je přesně to, co jsem se obával, a o co se obávalo SPD, mluvil jsem s ním o tom, i s Tomiem, že to je ideální možnost na sfalšování voleb, protože ty korespondenční hlasy nikdo není schopen zkontrolovat, zdali jsou pravé nebo falešné, když to přijde od někud z Tramptárie. A já vím, že Tamio tady argumentoval i tou druhou zákonnou normou, to znamená, že v ústavě je napsáno, že volby v České republice jsou tajné. A to tam je. A tím, že je umožněno korespondenční hlasování, tak to ten atribut tajnosti padá. Protože tak, když někdo bude hlasovat dopisem nějakým, tak
kdo bude vědět, že to bylo tajné, nebo že to někdo napsal někomu jinému a ten mu to jenom podepsal. Takže to argumentoval dobře, jestli argumentoval tou ústavou, ale hlavně tím, že se tam bude falšovat i s tím čestným prohlášením, to je taky pravda, to taky může být. A měl to tam říct, ale já za něj nemůžu hovořit. Tak, pane kapele, já jsem vás s tím Dominionem nechytal za slovo, myslel jsem, že si nemůžete vzpomenout. Ne, prosím vás, jasné. Já se k tomu Pepo z Ostravy vrátím, jenom vemu telefon teďka. Dobrý večer. Slyšíme se? Halo. Ano, slyšíme se. Jo, tady je Emma, prosím vás. Ano. Teďka jste mluvil před chvíli, že jste to SMS-ku ode mě. Ano. No, já se chci omluvit, že jsem to třeba nějak špatně pochopila. Kdybyste s ním mluvil, tak se omlouvám, jako tady na toto téma. On mluvil, že by se měla ta ústava naše změnit a tak, a oni argumentovali, že všude jinde to jde, jenom u nás ne, a nevím co, takže já jsem to takhle vzala. Ale ano, ústava, pokud by chtěli mít legální korespondenční hlasování, musel by se v ústavě změnit ta klauzule o tajnosti. To je pravda. No, něco takového říká, ano, takže to je pravda. Tak jsem to asi já nějak neřekla komplet. Ale máte pravdu v tom, že on měl argumentovat i s tím čestným prohlášením. To je podstatnější rozdíl. Jo, to je jsem podstatnější. Ano, to bylo to, co jsem přeslechla, nebo to tam nebylo. Dobře, paní. Takže moc krát děkuji za všechno a já vím, že bude se vysílat dál, budu poslouchat. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Tak k tomu Pepovi z Ostravy. Myslel jsem, že si nemůžete vzpomenout, naopak vás nesmírně obdivuji, že budete o složitých věcech mluvit hodinu, jak se říká, od pasu. Já bych to nezvládla ani 10 minut a to jsem mladší. Zrovna tento pořad mám velmi rád, škoda, že končí Pepa z Ostravy. Já už jsem o tom hovořil, pane Pepo. Mě už to opravdu hodně unavuje a zkrátka si se domnívám, že je na místě dát prostor taky někomu jinému. Tak mu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Honza ze Šumavy, pane kapele. Já především jsem vás chtěl pozdravit moc a všechny posluchače. Chtěl bych vám poděkovat za vaši práci. Já vím, že nekončíme, ale stejně jako moje předřečníky, nás to poměrně asi dost lidí zaskočilo, že tento pořad, který mám velmi rád, končí, anebo možná bude v nějakým jiným formátu. Je mi to líto, možná se k tomu někdy vrátíte, byť ne pravidelně. Ale je to možné, ano, to nevylučuji, to jsem zapomněl říct, že nevylučuji, že se někdy občas tento pořad nebude pravidlem, ale že se někdy, já se omlouvám, že jsem vám skočil do řeči, to já jsem to zapomněl teď říct a to je taky ten jeden důvod, jo? Že ten, pokud tady bude něco velmi důležitého, co bych chtěl sdělit posluchačům, tak se může tento pořad tu a tam objevit, to nevylučuju. Takže to je dobře, to je dobrá zpráva. A celkově tady teď jsme diskutovali trošku o té korespondenční volbě. Já bych jenom připomněl, že pan Kůhavý napsal k tomu celkem krásný komentář, krásnou argumentaci, takže není rozhodně pravda, že by ve všech zemích s tím nebyl problém, naopak. Problémy s tím jsou všude, o to učilo. Ano, všude, v 7 zemí Evropské unie to zrušilo. Tak, to je to i k tomu. Snad ještě postřeh, trošku je mi smutno z toho, že tady jsme taková skupinka lidí, ale je nás málo. Ten mainstream opravdu to válcuje. Ano. Válcuje a je mi až smutno, kolikrát z těch lidí okolo mě a z těch jejich názorů a z toho říkali to v televizi a takový. Je to hodně smutný, ale Přesně, máte naprostou pravdu, mě je taky smutno a dokonce já už mám situaci, že se o politice vůbec nemůžu bavit se svými dětmi a vnuky. Tak, rozumím. No, protože někteří vnuci a děti mi dávají za pravdu, teda
a někteří mají úplně jiné názory a já se s nima nechci hádat, nechci udělat s návštěvy, protože jsou vzácné, když se vidíme, že bydlíme dál od sebe, tak nechci udělat v podstatě hádací odpoledne, takže se nemůžu a nebavím o politice, protože to nemá smysl. A máte naprostou pravdu, my vysíláme, už když počítáme Svobodný vysílač, tak vysíláme 10 let a máme dost posluchačů, ale kam se to hrabe na ten mainstream a my v podstatě hovoříme k přesvědčeným. Ti nepřesvědčení nás nechtějí ani poslouchat. Takže máte pravdu. Máte pravdu a ono je v rámci té alternativy, jak jste říkal, tak já jsem třeba poměrně zklamaný z toho, co poslední dobou dělá Xaver a co dělají takhle ty lidi. Konkrétně před volbami, teď pan evropskými, se tam hodně napadlo SPD a naopak se tam tlačil ten produkt Turek. Ano, ano, ano. Takže není, ani i ta alternativa je poměrně taková, ale ne všechno je alternativa, jo, nebo ne všechno. Prosím vás, pan Xaver nikdy nebyl alternativa. Nikdy nebyl alternativa. To je člověk, který je pro tento systém. Jo. Je to tak. Ho nikdy jako alternativu nebral. A celý ten jeho pořad jsem chápal jenom jako prostředek pro vydělávání peněz. On si tam udělal jméno tím, jak znectil ty novináře z toho, já nevím, jak se to jmenovalo, o tom kontrola toho tiskoviny a takový, že zjistil, že ten člověk je tam sám. Já nevím, o kterého se jednalo teďka, myslím, že Cempr nebo kdo, ale nejsem si tím jistý už za tu dobu. A že bydlí v nějaký zahradní chatce, má adresu a takový, tím si získal renomé tímhle pořadem, ale jinak to není žádný vlastenec. A to má popravdu, no. Já mu nikdy nevěřil a říkal jsem to i Okamuru, nevěř tomu Xaverovi. Víte, kdo ho dostal, to je jenom ze zájmu, víte, kdo ho dostal do té rady České televize? SPD a konkrétně Tomio Okamura. Nebýt jejich SPD a Okamury a jejich hlasů, tak by se Xaver nedostal vůbec nikam. A vděk za to je, že ho v poslední době a už delší době napadá, kde může. Ono se to řešilo, tady posluchači volali, to byla ta paní Stoněková, ta má ty pondělní vysílání tam, jo, a ta vyloženě tam mluvila o SPD, jakože je to vyhozený hlas a takový. Já vím, paní Staněková, prosím vás. Paní Staněková byla v Trikoloře, neuspěla, nenávidí až za hrob, a žensky to umějí, paní Majerovou. A jakmile se Trikolora spojila se SPD, tak na nich nenechává nic suchou. Jo? Takže Jsme rádi, ať vás nezdržu, že máme vás, že máme Svobodný rádio. Teď si myslím, že mluvím za hodně lidí. A já úplně bokem sám za sebe a možná překvapení pro vás jsem chtěl ještě pozdravit stolního tenistu, pana Kapala. Děkuji. Nějaký pátek, ale určitě jste nezapomněl. No ale víte, že už jsem to strašně dlouho neskusil. My jsme byli na soustředění spolu kdysi. Jo. No, ale to už je opravdu nějaký pátek. Já to hraju pořád, teda jsem o pár let trošku mladší, jo. Ale hraju to pořád a zdraví mi to dovoluje, tak mě tak napadlo. Je hezky, děkuji vám, že jste si vzpomněl. To bude krásný dobrý, když jezdíme na soustředění, ano. Tak. Já přeju hodně zdraví především, hodně energie, hodně chuti do práce vám, vaší paní a celý rejon. Děkujeme moc. No, opravdu moc jsme rádi, že vás máme, takže snad to není nic takového, jak jsem tím začal, tak tím skončím, že jsme byli trošku zaskočeni dneska, ale ono se jede dál. No jistě, jistě. I podobných pořadů, kdy budeme moc takhle trošku ty posluchači víc, že tam nebude host a že to bude trošku možná i o tématu, ale jak říkal, myslím, Pepa, nebo kdo to tam byl, že máme možnost se vyplakat, vypovídat, takže i tyto pořady ještě zůstanou, byť ne pravidelně. Tak, ano, pravidelně ne. Takže ještě jenom moc díky za vše, ať nezdržu, ať uvolním linku. Děkuji moc a přeju vám hodně úspěchů v Pinchasu.
Taky, taky, děkuju. Mějte se hezky a hezký podvečer. Tak podíváme se na další SMSku. Vážený pane kapele, děkuji za velice dobrý pořad. Přeji hodně síly a hlavně vydržet. Vás, věrný posluchač Lumír z Anglie, tak nic se neděje. Přeci my nekončíme, jedeme dál, všechno normální, akorát, že, jak jsem říkal, tenhle ten pořad nad dopisy posluchačů pravidelně nebude. Jenom když se bude stát dít jenom opravdu něco výjimečného, tak se zařadí, nebo ho zařadím do programu a tam se bude moci posluchači vyjadřovat díl, protože já skutečně tady v tomhletom pořadu jsem nechával lidi hovořit podle libosti, protože to je pořad s nimi a o nich. Tak byl taky koncipován ten pořad. A zatímco tady jsou, když tady mám hosty nějaké, tak já požaduju stručnost, protože těch volajících a SMS-kujících je víc a chtěl bych, aby se dostalo odpovědí toho hosta na co nejvíce otázek, proto vyžaduju tu stručnost. A tady právě to bylo zařízeno tak, aby se mohli posluchači vypovídat delší dobu. Takže takhle to bylo původně myšleno. Tak já se podívám, jestli tady mám další dotaz. Dobrý večer. Je mi líto, že pořad na dopisy posluchačů končí, nicméně se budu těšit na další zajímavé hosty. Doufám, že z nich budete mít stále dost, píše posluchačka Jarmila. Já taky doufám, že jich tady budeme mít hodně. Ono je to občas někdy problematické. Například paní Majerová už se mi po druhé musela omluvit. Nejdřív má to, potom měla teďka zase kvůli volbám, takže já věřím, že ten příští čtvrtek už jí to konečně vyjde a budeme si moc popovídat. Taky se mi stalo, že to odešlo Radimu Valenčíkovi, takže mám pro vás velmi dobrou zprávu. Dneska jsme mluvili s Radimem Valenčíkem po telefonu, tak mu ajťáci založili, úplně mu vymazali počítače, dali mu nový program, nový Skype, protože tam ho někdo zaviroval takovým způsobem i přes ten a myslím, že má Avast, tak i přes toho nějakým způsobem totálně zavirovali, že mu to nešlo. Takže už jsme to zkusili, tak že tam bude příští týden, teďka nevím přesně který den, ale příští týden ten pořad s Radimem Valenčíkem bude na druhý pokus. Takže takhle asi. A další SMSky. Tak jedeme. Pane kapele, rozumím tomu, že to jednou muselo skončit, i když je mi to líto. S tou korespondenční volbou to není všechno. Slyšel jsem, že cílem jsou digitální volby. A tam by bylo už totálně vyřešeno pro tento hnědoruží režim, který si vzal to nejhorší s obou totali za příklad. Dělají to sofistikovaněji. Přeji vše dobré, ať se daří a stále se budu těšit na vaše vysílání, píše René. To digitalizované hlasování prosazují od samého začátku Piráti, protože prýsti mají zkušenosti. A jednou hned ze začátku prvního volebního období, když tam měli 22 poslanců, tak si tam udělali nějakou korespondenční hlasování, anketu nebo referendum, jak to chcete nazvat, o nějakém problému a tam jsem si potom dočetl, že se tam najednou ozvalo, každý má přidělené jedno číslo a najednou se tam ozvalo víc lidí, než bylo členů těch přihlášených Pirátů, jo? Takže tam jasně viděli, jak to chodí, to digitální, no a právě proto to chtějí prosadit. A nejenom to, oni chtějí prosadit i digitální měnu, což by bylo úplně na zabití. A například ve Švédsku už to zavedli a od nějaké doby tam je přechodná doba, kdy se můžou ty peníze ještě nějakým způsobem používat.
ale od určité data už nebudou papírové peníze vůbec dávány do oběhu a nebude se s nimi moc platit. To už tam budou v tom Švédsku totální, ale totální otroci. Tak, další SMSka. Ještě dnes zajímá zpráva, že paní Dagmar Havlová získala Lucernu, Vašek. Víte, ona to není Dagmar Havlová Veškrnová, ona to je Dagmar Havlová, ale manželka Ivana Havla, bratra Václava Havla. Ta získala do svého majetku Lucernu, tenkrát se s ní Václav Havel s Dagmar Veškrnovou soudili, prohráli nějak. Takže tato Dagmar Havlová je manželkou nebo vdovou po bratru prezidenta Havla Ivanu. A jenom k tomu, že Havel nám tady vyprávěl, že nesměl z politických důvodů a kvůli rodině, já nevím, co ještě studovat a co ještě, tak si představte, že Ivan Havel vystudoval vysokou školu matfis, myslím, a byl dokonce na stáži někde v zahraničí, teď si myslím, jestli ve Spojených státech nebo na Sorboně, to nevím, ale v zahraničí byl, v kapitalistickém zahraničí, a tam u něj to nevadilo a u Havla to vadilo, takže tady to opravdu, aby nedošlo k mýlce, ona to prodávala, ten svůj většinový podíl, říkalo se, že tam byly miliardy, tak jenom řádově, že tam nebyla uvedená cena miliardy, ale není to vdova po Václavu Havlovi, ale je to vdova po Ivanu Havlovi. Tak, další SMSka. Dobrý večer, pane Kapál. Taky se hádám v rodině, v práci, pocitě vysvětluji zbytečně. Když jim vysvětluji, co by znamenala třeba digitální měna, že si hodinkami zaplatí pouze jednu nádrž benzínu a 200 gramů masa na týden, tak se mi smějí a podle nich je Putin vrah. Opravdu si zřejmě musí tu zkázu a my s nima prožít, aby se něco změnilo. Váš věrný Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Zase vám musím dát, pane Šmahal, za pravdu, máte pravdu, tohle to se děje, jenomže ono to je mnohem horší. Nejenom, že si to budeme muset prožít s těmi, co nevěří a co jsou takový oddaní režimu, ale spolu s nimi to odneseme s plnou parádou. I my, kteří jsme se proti tomu neustále snažili něco dělat. Jo, to je to samé, jako když jsem říkal o tom, že si český voliči, globálně český voliči, že si v roce 2021 ve posledních sněmovních volbách zvolili pětikolku, to, co si zvolili lidi, tak se mi ozvali, proč nás házíte do jednoho pytle s těmi voliči pětikolky, když my jsme volili SPD. Ano, já to beru, globálně jsem to tehdy bral. Většinou čeští voliči volili tak nesmyslně, tak špatně, že umožnili této vládě vládnout, dostat se k moci a vládnout. A nic na tom nebere fakt, že nás tehdy v roce 2021 to bylo myslím 580 tisíc lidí, kteří volili SPD, takže tehle půl milionu, více jak půl milionu lidí se na tom nepodílelo, ale českých voličů je 8,5 milionu, no a ti volili tak, že 1 milion 170 tisíc hlasů vyházeli stranám, které se tam nedostali. Úplně evidentně to bylo. To též bylo teď u těch voleb do Europarlamentu. Téměř půl milionu hlasů se tam dalo stranám, které vůbec neměly šanci se tam dostat. Téměř půl milionu hlasů. Takže Češi jsou opravdu nepoučitelní. A tím, že zavedou korespondenční hlasování a pokud by zavedli digitální hlasování, no tak potom už to všechno bude jenom fraška. A chraň nás ruka páně, jak říkáme my ateisti, aby tady nezavedli digitální měnu. Protože kdyby zavedli digitální měnu, tak třeba například já osobně chcípnu hlady a žízní,
protože bych byl jeden z prvních, který mu by zablokovali účet. Abych si nemohl vyzvednout, protože neříkám to, co se hodí do krámu. Navíc jsem odsouzený zločinec. Takže proto bojuji proti té digitální měně. Tak ještě mi přišla jedna SMS-ka teďka, tak si ji přečtu a budeme končit. Pane Kapel, rád vám naslouchám, ale nemáte obavy, a to už tady bylo, ještě dnes, to taky ještě bylo, za třetí, pan Faráš prohlásil, Nigel Faráš, že za válku na Ukrajině může NATO a Evropská unie. Vašek vám děkuje. Ano, Nigel Faráš prohlásil, že agrese Ruska proti Ukrajině byla vyprovokovaná rozšiřováním se NATO na území Ukrajiny, jak bylo v plánu, oproti domluvě při sjednocování Německa. Takže k tomu Ruská federace, k té takzvané speciální operaci, té nacifikaci Ukrajiny, byla podle Nigela Faráže, a já si myslím, že má pravdu, byla donucena. Takže ano, je to tak. Takže vážení přátelé, já se s vámi loučím a jestli se nepletu, já se na ty další podívám, abych zase neřekl nějaký nesmysl, tak zítra od 19 hodin tady budu mít ve studiu Milana Zaděláka a budeme se bavit o tom, co se to stalo v tom Sevastopolu, jak to tam vypadá, zkrátka válečný zpravodaj, který má napojení na informační kanály přímo na Krym, tak o tom si budu povídat zítra od 19 hodin s Milanem Zadělákem. Ode mne to je vše, já se s vámi loučím, přeju vám všem všechno dobré a zítra se budu těšit na slyšenou.